Česko prožívá tropický týden a o víkendu naměříme dokonce 35C. Krásný a dobrý večer vám u zpráv o počasí přeje Katka Němcová. Počasí v Evropě ovlivňuje oblast vyššího tlaku vzduchu, očekáváme proto jasnou až poljasnou oblohu. Když se podíváme, jak to bude vypadat dneska v noci, obloha bude právě jasná až poljasná a teploty se budou pohybovat od 14 do 10C a pované slabý proměnlivý vítr rychlostí do 3 metrů za vteřinu. Zítřek pak bude také jasný až polujasný teploty 28 až 32 stupňů. Odpoledne bude ale od jího západu přibývat oblačnosti a k večeru očekáváme ojediněle také bouřky. Tady už máme pocitové teploty, které se budou pohybovat okolo 28. Povan nám slabý severovýchodní vítr rychlostí 1 až 4 metry za vteřinu. Jak už jsem slíbila na začátku, ty následující dny budou opravdu tropické. Teploty se pohybují okolo 30 stupňů Celzia a mají stále vzrůstající tendenci v neděli až 35 stupňů Celzia. Obloha bude převážně jasná a polujasná, a jenom ve čtvrtek očekáváme ojedinělé dešťové přehánky. Krásný a dobrý večer vám přeje Katka Němcová.